Proč mají Bernsteinové v erbu zubra? Nikdo přesně neví, ale podle legendy to bylo takto. Kdysi dávno žil v lesích na Moravě divoký zubr. Tehdejší vládce země vyhlásil, že bohatě odmění toho, kdo zubra chytí. Jednoho dne zubr pronásledoval místního uhlíře. Ten se zalekl, ale nestratil hlavu. Dal zubrovi krajíc chleba. A tak to dělal znovu a znovu, až ho ochočil. Uhlíř přivedl zvíře před vládce a jednou ranou je zabil. Král ho nadšen odměnil velkým bohatstvím. A na památku svého chytrého nápadu získal uhlíř právo užívat rodový erb se zubří hlavou s houžví v nozdrách. Počátky rodu jsou nejasné. Nejstarší Bernstein se ani nejmenoval Bernstein, ale Štěpán z Medlova, který založil klášter v Doubravníku v kopcích podél řeky Svratky. Štěpána zmiňuje tato listina z roku 1218, kdy mu Vladislav Jindřich, markrabě moravský, dává dědickým právem ves Bohdanovi. Štěpánovi potomci založili rodová sídla v celém kraji, která jsou již staletí v ruinách. Romantický hrad Zubštejn. Dnes už téměř neznatelný Auersperk a Pišolec. Poprvé se přídomek z Pernštejna objevil v roce 1285 a tehdy si rod také staví své hlavní rodové sídlo Pernštejn. Prvním skutečně významným a mocným Pernštejnem byl Vilém, který žil asi o století a půl později. Svou politickou kariéru spojil s moravským markrabětem Joštem Lucemburským a dotáhl to až na zemského hejtmana. Jeden z nejstarších Pernštejnů, kteří začínali mít jakýsi celozemský význam a zapojili se do správy Moravy jako země, byl právě Vilém z Pernštejna na začátku 15. století. Tady vlastně můžeme vidět obal ze zemské desky brněnské z roku 1409. On má i zajímavou vlastně takovou tu zadní stranu, kde ty erby zubří hlavy s tou houžví jsou dochovány v poměrně větší kvalitě. Pan Vilém měl v době svého mládí zajímavé způsoby. Když měl s někým spor o majetek, škodil mu jak mohl. Na zakázku svého pána Viléma loupežníci Divoček, Jabléčko, Mikuláš Mordéř a Oprut přepadali poddané Vilémových protivníků. A podíl na lupu? Pan Vilém si prý bral až polovinu. Loupežníci skončili na popravišti, ale na Viléma nikdo nemohl.
V roce 1415 Vilém otiskl svou pečeť na listinu, kde spolu s dalšími šlechtici protestuje proti upálení mistra Jana Husa. Mezi významné muže se zapsal i Vilémův syn Jan. Za mlada se objevuje mezi veliteli husitských vojsk, posléze se přiklonil ke králi Jiřímu z Poděbrad. Díky tomu získal další majetek. Nespoléhal se ale jen na válečnou kořist. Pokoušel se o promyšlené zvelebování svých statků poničených za husitských válek. Jan z Pernštejna závažným způsobem ovlivňuje politiku až do roku 1475. Takže my víme, že on fakticky žil a působil téměř tři čtvrtiny toho 15. století, což je docela mimořádná záležitost, mimořádný výkon. A na něj potom může velmi vhodně navázat jeho syn Vilém. Ten se potom stává na přelomu 15. a 16. století vůbec jednou z nejzajímavějších postav v té době fakticky již sformované stavovské obce. Krom různých úřadů Vilém vyniká také ve správě majetků a i po stránce intelektuální jde o značně mimořádnou osobnost. Toto je období, kdy o českou korunu bojují Vladislav Jagellonský a uherský král Matyáš Korvín. Vilém zpočátku podporuje krále Vladislava. Matyáš Korvín ale velmi stojí o to, aby vojensky zdatný Jan přešel na jeho stranu. Zařídil to takto. Matyáš uvěznil Vilémova bratra Zikmunda. Pernštejnové chystali zlato, aby podle zvyklostí bratra vyplatili. Ale Matyáš si dal podmínku, že Zikmunda propustí jen za Janovu přísahu věrnosti. Jan váhal, ale nakonec se rozhodl bratra zachránit. Přidal se k Matyášově armádě. O pár let později se oba králové dohodli na míru a netratil ani Vilém z Pernštejna. Vladislava si naklonil velkou půjčkou, kterou zadlužený král nutně potřeboval. Vilém z Pernštejna patřil k důvěrníkům Matyáše Korvína a v jeho službách si k těm penězům přišel, a to natolik, že vlastně byl schopen potom půjčovat králi Vladislavu Jagellonskému. Jako jeden z nejvýznamnějších věřitelů krále si dokázal tedy také od toho krále potom nějakým způsobem vzít zpátky to, co do něho investoval. I když to nebyly zpátky peníze, byly to především potom práva, byla to práva, která panovník mu poskytoval z titulu královské moci, a Vilém jako muž velmi chytrý a zběhlý potom těch práv dokázal využít. Na konci svého života byl hofmistr království českého Vilém z Pernštejna bohatší než Rožmberkové. Starý hrad Pernštejn už nevyhovoval nárokům velkého pána, a tak si Vilém vystavěl honosný zámek v Pardubicích. On a jeho potomci nechali zámek vymalovat první renesanční výzdobou u nás. Stvárnění legendy o Samsonovi a Dalile nebo